Tak a my jsme se rozhodli, že vyrážíme. Kam vyrážíme? Do akvaparku. Do akvaparku, no jasně. Vyrážíme do akvaparku. Kdo se těší? Já. Jo? Já. Já se taky těším akorát. Je strašný horko furt, strašný horko. Ve vodě voda víc. Hm. Jsme všichni takový lehce chycení. Že? To je moje. A jsme tady. Tady se to pamatuju. Pamatuješ? Jo. Já taky. Tam je dětský tobogán. SpongeBob. Tady asi 5 minut a Honzik už jde tady na tady ten obří tobogán. Doufám, že to zvládne pro boha. Jinak je tady takový horko, že já stojím na trávě, protože ty prostě kachličky jsou úplně strašně horký, že se na tom nedá ani stát. Dneska si dáme všichni nějaký míchaný nápoj. Opět na místě činu, že? Dneska Sex on the Beach. Na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Honzi, na zdraví. No a teď se procházíme po krásném Prímorsku, viď?
Jsou tady různé místa, odkud je to moře vidět, je to nádherný. A teď jdeme za malou a přímo právě v tomhle Primorsku jsou tady na městě kamery, které jsou online na webu a my tam budeme mávat naší babičce. Rodince. Babičce zamáváme. Jinak tohle je něco nádherného prostě. Vej, Didi. To je ale pohled, co na to moře? Tak jdeme? Kde jsi byl? U Romana. Kde jsi? U Romana? A tady je ta kamera, jdeme zamávat? To je babičce. No. Vidíš tam taky, se dívaj, počkej Dianko. Tam počkáme, jo? Co to je? A tohle, tohle je krásné. Já půjdu na ty malý. Na co na malý? Na malý koníčky. Jo, na malý koníčky, ty se svezeš? Ale půjdu na kočár. Pojdem tady, ať se podíváme k moři. Krásnému moři. Moříčko. Pěkný moříčko, takhle večer. Hele, je tam nějaký člověk, vidíš, jo? Aha. Vidíš? Ječičky, ty půjdeš na tu loď? Ty jsi blázen, Honziku, fakt? Normálně, jak je ta loď taková houpací, tak včera tady ondala jedna holka, že? Museli tu loď zastavit. Nešahat. Ty jsou stvořeny pro tebe, Didi, viď? Tak pojď. Právě toho klobouka. Jo? Jak jsou překrásný. Ještě ty červený, co jsem viděl. Jo, a ještě ty krásný. Tři šaty pro mě. Krásný. Tak Honzík a Petra jdou fakt jako pro mě na nebezpečnou loď, úplně jsou blázni. Honzík na ní byl už minulý rok, ale doufám, že to zvládne. Pěkně se chyt držit, jo? A nožičky? Nožičky do třmenu. To je Rambo. Jo? Držíš se? Tak jo. Ahoj, miláčku. Jmenuje se Rambo. Jo? No. Pěšku je Rambo.